Dvoutýdenní rektorské volno se po zasedání krizového štábu prodloužilo do 13. dubna. Taktéž chod mens a kolej se změnil. Co to všechno znamená pro studenty a celý chod univerzity nám zodpoví Martin Bareš, rektor Masarykovy univerzity. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i všem studentům a studentkám. Vyjasněme si první pojem, a to rektorské volno kontra přerušení výuky. Už teď dva dny od vyhlášení vznikají neschody a nedorozumění na tom, co to přesně je a jaké povinnosti se studentů a pedagogů týkají. V prvním e-mailu z 10. března píšete, že vyhlašujete rektorské volno. V tomto případě by vyučující neměli nárok cokoliv od studentů vyžadovat. Druhá strana učitelů ale úkoly zadává s tím, že termín jejich vypracování a odevzdání je 13. dubna. Jak to tedy je? Tak já bych v prvé řadě řekl, že tady celá naše společnost, a nejenom společnost, ale celý svět, čelí něčemu, co tady nebylo opravdu po desetiletí. A je potřeba takto k tomu velmi zodpovědně, rozvážně, klidně, ale současně rozhodně přistupovat. A velmi bych poprosil všechny o úplně vystoupení z našeho, jak se říká, out of box protože nic neplatí, nebo nemusí platit to, co bylo před pěti, či minutami, nebo před dvěma dny. Je Masaryková univerzita již zodpovědně začala reagovat na hrozbu minulý týden, kdy jsme uzavřeli pro nejohroženější skupinu obyvatel, to znamená seniory výuku univerzitu třetího věku. A i hned po vyhlášení mimořádných opatření ze strany ministerstva zdravotnictví, jsem přistoupil k nejjednoduššímu institutu v tom danou chvíli, to znamená institutu rektorského volna a paralelně jsme se krizo, s krizovým štábem, který již byl ustanoven v předminulém týdnu, začali řešit akutní záležitosti týkající se přerušení výuky, menzy, koleje, co to bude znamenat v pracovně právních vztazích a tak dále a reflektovali vývoj situace i na úrovni státu. Následně bych po krizovém štábu a kolegiu rektora, protože tam je důležitá pro mě komunikace s děkany všech fakult, protože mají zodpověd, jsou zodpovědní za výuku, tak jsme prodloužili, a teď bych řekl, to není už je rektorské volno. Je to opatření rektora, ve kterém se pozastavuje, přerušuje jakákoliv kontaktní výuka a všechny ty s tím související věci až do 13. dubna. Takže platí nařízení rektora nebo si to vyučující ty úkoly vlastně upravují sami? Ne, platí nařízení rektora mm -hmm. s tím, že výuka je přerušena kontaktní do 13. dubna a dalšími na úkony v této věci jsou pověření a zodpovědní děkani a následně garantí jednotlivých programů, studijních programů, předmětů. Takže se přechází na distanční formu výuky, to znamená, může být. Online přednášky, může být telekonference, může být e-mailová a tak dále. A zatím toto vše platí do 13. dubna. Včerejší e-mail ovšem nemění termíny kvalifikačních a seminárních prací, je to tak? Je potřeba číst vždycky celé to opatření dalšími, já bych tam pokračoval, dalšími úpravami jsou pověření a zodpovědní za ně děkaní. Mm -hmm. Protože zatím termín 13. dubna je takový, jaký je, ale uvidíme a budeme reagovat na vývoj kolem nás, protože v okamžiku, kdy jsem i vydával toto mimořádné opatření, to znamená včera, tak jsme neznali to, co se stalo před hodinou a půl nebo hodinou a tři čtvrtě, to znamená, že, že vláda Česká vláda rozhodla o vyhlášení nouzového stavu, který se dále už bude, bude dále omezovat činnost naší celé společnosti. Ale musím říci, že jako univerzita už jsme de facto svými opatřeními, opatřeními rektora a dalšími jasnými doporučeními se přiblížili tomu nouzovému stavu. A co to platí, nebo jak si mají poradit studenti, kteří právě tyhle práce píší a knihovny jsou zavřeny, nejenom Masarykovy univerzity, ale po celé České republice. Bude se něco na to měnit, na, například možnosti vypůjčení online knih? Nebo... Ano, přesně tak. Jo, toto je umožněné stejně tak, že děkani jsou pověřeni tím, že mohou prodlužovat termíny odevzdávání závěrečných prací a tak dále. Netýká se to státních závěrečných zkoušek, protože to je akt de facto správního řízení a nově po dnešním usnesení vlády, respektive opatření, je výjimka pro studenty lékařských fakult posledních ročníků, protože na ty se velmi netrpělivě těší naše zdravotnictví, ty jak se to tedy mediků v posledních ročnících či dalších na lékařských studijních programů jako jsou zdravotní sestry a tak dále zde je výjimka a výkladem této výjimky je pověřen děkan Lékařské fakulty, pan, pan děkan Martin Repko, se kterým jsme v kontinuálním, v kontinuálním kontaktu. Jenom bych zdůraznil, že dnes jsem i posílal ráno dopis všem zaměstnancům, nebo e-mail, všem zaměstnancům a studentům, ve kterém jsem je vyzýval k tomu, že se musíme postavit této opravdu globální hrozbě čelem, býti zodpovědní, opravdu rozhodní, ale současně i solidární, to bych také zdůraznil, k tomu se ještě můžeme vrátit. A současně jsem garantoval, že vedení Masarykovy univerzity dělá vše proto, a slíbil jsem to, aby ta nepřiměřená případná, nepřiměřená tvrdost, opatření, které vyplývají z nouzového stavu a tak dále, z té situace, která je naprosto bezprecedentní, které celý svět čelí, tak, aby nedopadla na studenty. Občas slyším různé diskuse o tom, že se bude anulovat semestr, prodlužovat studium a tak dále. Dávě na nebude. to moje další otázka. Prostě nebude. Hmm. Budou jiné formy ukončování výuky, jiné formy ukončování studi předmětů a bude maximální vstřícnost a kooperace tady v této záležitosti. Takže anulace semestru se zatím ne. Ne, nepřichází hmm. do úvahy, pokud nepřijde nějaká vyšší moc, to znamená opatření... V vlády, ale tady tohle já bych řekl, že to by bylo velmi nemoudré, aby se to udělalo, protože uh, ta situace, která je pandémie, kterou vyhlásila pandemii, globální pandemii, včera vyhlásila Světová zdravotnická organizace, je něco, co tady vůbec neznáme v naší novobodobé historii, celý svět, a nemohou za to být perzekuováni v tomto případě studenti univerzity, když mám čest být rektorem, to znamená Masarykovy univerzity. Opět zdůraznuju aby a vyzývám všechny ke klidu, a že nedopadne na ně žádná nepřiměřená tvrdost. A budou termíny a tak dále, všech zkoušek a tak dále dodrženy tak, aby se neprodlužovalo studium? Jak sam říkáte, jde o výjimečnou situaci, se kterou se dříve univerzita neměla šanci potkat nebo nemá žádnou zkušenost. Jak tedy bude univerzita přistupovat ke studentům, kteří například měli blokové výuky, které se jim zrušily a měli za to mít nějaké kredity? které ovšem taky nedosta, nedostanou a třeba jim to brání v průchodu semestrem, nedej bože studium. studium. No. Já bych navázal na tu předchozí. Naše univerzita je pestrá, že jo, za, za což jsem strašně rád a zde je potřeba individuálně na úrovni jednotlivých fakult udělat opatření, ale jednoznačně jsme ve shodě se všemi děkany a na tom já budu trvat, že prostě tento typ ukončování třeba předmětu, který na něj je navázaná jako prerekvizita dalšího, budou prostě Řešeny jinými způsoby, které oni musí hledat. Teď to vypadá trošku ta odpověď alibisticky, ale není alibistická, protože je naše univerzita velmi pestrá a nedokážu v jednom opatření, které musí být jednoznačné, úderné pojmout všechny niance. To znamená, děkani a příslušní garanti budou hledat tak řešení, aby studenti mohli procházet studiem. I když v naprosto nestandardních podmínkách, jenom prosím vás, abych si opravdu ještě jednou zdůraznil, toto dopadá na celou společnost a uvidíme, jaký ten vývoj bude další. Bavíme se právě o dalších opatřeních, kde včera zasedal opět krizový štáb Masarykovy univerzity. Už je jasné, co bude s kolemi a menzami, mhm. jaký režim v nich v případě bude panovat. Krizový štáb de facto zasedá kontinuálně, další, další krizový štáb v menším množství osob jsme měli dnes, bude dále zítra, protože musíme reagovat na to, co se děje kolem nás. Já bych to trošku připomněl, že je to situace jak na válečné frontě, kde se každým okamžikem ta situace mění. Koleje a menzy. Takže já bych to rozdělil na kolejích. Je režim, jsou otevřené koleje, nicméně je tam režim dezinfekce pravidelná, nesmí být na jednom místě více než 75 studentů, jsou vyčleně, je vyčleněno několik pokojů už dříve, to už jsme udělali asi před měsícem nebo před několika týdny pro případnou karanténu. Jsou, je vyčleněno několik pokojů, vím o tom, že řada studentů odjela do svých domovů, ale řada studentů se trvává. Takže to je stran kolejí, stran mens. Tam se zahájil objednávkový systém, protože také musíme vědět, kolik studentů ten daný den prostě přijde. Rozšířila se ta vzdálenost, která se tak jako pohybuje kolem dvou metrů, zatím je doporučena dezinfikují se pravidelně stoly a rovněž také vydaný okamžik by nemělo být více než, a teďka pokud se nemýlím, také se také vyvíjí to číslo 75 osob. To je ode mě všechno, děkuji vám moc krát za, za rozhovor. Já také děkuji a... za pozvání a těším se na další a zde a jinde. Díky. A více informací ohledně kolejí a mens nám poskytne Honza. Hezké odpoledne. Jak můžete vidět, právě se nacházíme v prázdné místnosti na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Koleje a menzy však ale stále zůstávají podle dostupných informací v provozu. Omezují však množství e, osob ve společných prostorách na 75, tak aby se zamezilo kontaktu mezi ubytovanými či strávníky. Na kolejích jsou vyčleněny také některé pokoje pro případné využití osobem, osobami s nařízenou domácí karanténou. Ta platí pouze v případech, kdy jako povinnou stanovilo Ministerstvo zdravotnictví. Všichni ubytovaní jsou zároveň uh, vyzýváni k dodržování základních hygienických pravidel a opatření. Ještě dodám informace k menzám. V nich se budou jídla vydávat pouze na základě online objednávek, uh, které, které zaručí zmíněnou omezenou kapacitu 75 lidí. Možnosti sezení potom budou omezeny tak, aby byly mezi strámníky 2 minimální 2-metrový odstup. Zároveň menzi provádí pravidelnou dezinfekci stolu a míst k sezení, takže opatření jsou na nejvyšší úrovni. A teď zpátky do studia, kde jsme se spojili se studentkou, která se momentálně nachází na Erasmu v Itálii. Teď se přesuneme k mimořádnému hostu ze zahraničí, a to konkrétně do nejrizikovější oblasti Evropy, do Itálie. V ní se právě teďka nachází studentka Masarykovy univerzity Eliška Soukupová. Eliško, kde se konkrétně v Itálii nacházíš? V jaké z oblastí? Já se nacházím na severu Itálie, konkrétně v regionu Friuli, Venezia, Giulia, který je vlastně teď je jeden z, jakoby, z těch nejvíce nebezpečných, protože uh, je to právě sever Itálie, ze kterého vlastně je nejvíc těch případů. A já studuji konkrétně ve městě Udine, které je, uh, není v Česku moc známé, ale právě jeden z prvních případů koronaviru v Česku byl právě člověk, který přijel z Udine, takže teďka ho možná Češi znají tohle město díky tomu. A jak to, že tam vůbec si nebylo náhodou vydáno doporučení cent, Centra zahraniční spolupráce o navrácení do České republiky. Hodlá se vrátit zpět, nebo dokončíš pobyt Erasmu právě v Itálii? Tak Centrum zahraniční spolupráce vydalo uh, doporučení, že by všichni studenti z těch rizikových oblastí, jako je Itálie, Irán nebo Čína, měli přerušit ten nebo zrušit ten svůj pobyt a vrátit se zpět do Česka. Ale já po konzultaci se svým koordinátorem z Masarykovy univerzity, zároveň s mojí rodinou, jsme došli k tomu, že pro mě to nepředstavuje ta nemoc nějaké větší nebezpečí. Zároveň by s tím byly spojené akorát komplikace, kdybych se měla vrátit, protože teďka v Česku je vlastně povinná karanténa pro všechny, kdo se vrací z těch rizikových oblastí, takže bych musela strávit 14 dní doma v karanténě a nemohla bych vůbec vycházet a tady se můžu normálně volně pohybovat. Zároveň naše škola vždycky vydala, že uh, nám zrušila výuku třeba na týden, a potom s tím, že pak se obnoví, pak to zase zrušila na týden, a tím, jak se to pořád posunovalo, tak jsme vlastně nevěděli, kdy se ta výuka zase obnoví. A zároveň jsme si tady všichni říkali, že nemůžou zrušit výuku na celý semestr, a tím, že jsme začali nedávno, vlastně na, v půlce února. Tak pro nás vlastně pořád ještě jako zbývá dost času do konce semestru. Takže pokud já tady chci rozhodně zůstat a nejvíce, právě jako nikdo se tady moc nebojí té nemoci, ale spíš toho, že nám ten Erasmus zruší a my se budeme muset vrátit, což se nikomu nechce. Právě na to navazuje moje další otázka. Od úterý italská vláda vyhlásila celostátní karanténu. Jak to tam právě teďka vypadá? Mohou lidé vycházet ze svých domovů? Tak a situace se hodně po tom, co byla vyhlášena ta celostátní karanténa, proměnila, protože do té doby byly zavřené akorát školy, nejprve byly zavřené teda jenom školy, pak se zavřely i různá veřejná místa, která se pak teda zase otevřela a pak se znovu zase zavřela, ale tím, že Italové jsou zvyklí hodně chodit ven a trávit čas společně venku, tak různě hospody a bary byly všechno otevřené, už to bylo spousta lidí, a nikdo nevypadal, že by měl strach uh, z té nákazy. Probíhal to tady úplně normálně, což se po vyhlášení té celostátní karantény změnilo, protože myslím dva dny byly vlastně všechny hospody, byly otevřené do 6 hodin a pak se všechno zavíralo. S tím, že ode dneška platí vlastně zákaz, že teď máme otevřené akorát obchody a drogerie a lékárny, jenom tady ty nejnutnější věci, ale lidi můžou chodit normálně ven, všechno tady probíhá normálně, akorát venku není tolik lidí, ale to je spíš způsobeno ne strachem z nákazy, ale tím, že tím, že je všechno zavřené, tak ti lidi nemají co dělat a nechodí ven a jsou doma protože prostě je všechno zavřené, takže můžou chodit akorát uh, na procházku, což dost lidí dělá a není vůbec poznat, že by se tady někdo bál toho, že se nakazí. Občas člověk potká někoho v roušce, ale to se stává málo a většinou jsou to staří lidé, kteří jsou právě jakby nejvíc ohrožení. Uh, jak ty trávíš osobně den? Dodružíš veškerá vládou nařízená opatření? Tak uh, nám škola vlastně zaslala nebo tady uh, Univerzita v Itálii nám zaslala uh, seznam toho, čím by, co by jsme měli dělat, aby jsme jako tu, třeba se případně nenakazili a chránili se před tom nákazou. Takže já teďka mám vlastně online výuku, která probíhá, kterou mám z domu, a, takže trávím většinu času tím, že se učím právě doma ale jedna z těch, jedno z těch nařízení od vlády je právě, že bychom neměli moc vycházet ven a chodit jenom pro ty nejnutnější věci, ale tím, že já jsem tady na bytě sama, protože moje spolubydlící je teďka v Německu, tak uh, se spíš bojím toho, že uh, člověk akorát zašílí z toho, že je celou doba, uh, dobu doma sám. Takže občas prostě člověk poruší to nařízení a jde s někým ven, nebo se chce potkat s někým jiným, protože podle mě horší pro mě jako mladého, zdravého člověka to, že se, je horší, to že se, ne, než to, že se nakazím, to, že vlastně tady nemám žádný sociální kontakt s nikým, takže prostě občas. Člověk potřebuje jít ven a vidět se s někým dalším, protože jinak, že tomu to trošku porušuju, ale to asi není tak hrozné. A jaká další opatření nařídila tvoje škola a jak to ovlivní tvoje zkouškové? Tak to je trošku těžký, protože vlastně nikdo pořádně neví tím, že se ta situace hodně mění a Vlastně před dvoma dny, ještě nebo ještě předtím, když se vyhlásila ta celostátní karanténa, tak byly trošku jiná opatření tím, že je vlastně pořád ještě březen, začátek března, tak se ještě pořádně neví, co bude v květnu, v červnu, kdyby mělo začít to zkouškové. Zatím všichni to vypadá, že se ta situace do té doby uklidní a bude ta zkouškové probíhat normálně. Ale tím, že teďka vlastně všechna výuka probíhá online, tak je taky možné, že ty zkoušky budou probíhat online, ale to teďka zatím nikdo nedokáže určit, protože do konce semestru je dost času. Zároveň se povídá, že se možná ten semestr prodlouží až do července, ale to jsou jenom takové fámy. To zatím škola nevydala žádné oficiální prohlášení, takže to nemůžu teďka říct. To je ode mě všechno a děkuji ti, Eliško, za tvůj čas a za rozhovor. A teď k mimořádným informacím. Vláda od 14 hodin vyhlásila nouzový stav v České republice. Zakázala vstup cizincům do České republiky ze 13 zemí, mezi nimi je například Itálie, Rakousko, Německo a Čína. Ruší se veškeré akce nad 30 osob. Výjimkou jsou firmy nad 30 pracovníků. Lidé nebudou moci navštívit veškeré kulturní akce, sportoviště, haly, přírodní a umělá koupaliště, posilovny a například solária. Otevírací doba hospod a restaurací bude pouze od 8 ráno do 8 hodin večer. Teď už předám slovo Honzovi. Pojďme rovnou tedy k těm nejčerstvějším informacím. Jak už bylo řečeno, vláda před dvěma hodinami vyhlásila nouzový stav na území celé České republiky. V České republice je ke dnešnímu dni evidováno 96 případů nákazy koronavirem. My se tedy omlouváme za chybně uvedené číslo, ten počet nakažených se stále zvyšuje. Nemoc se potvrdila už ve všech 14 krajích. Nejvíce nemocných je poté v Praze, kde je 48 nakažených lidí. Otestováno už bylo přes 18 lidí a podíváme-li se tedy na ten poměr, tak ta nemoc se potvrdila u 5 otestovaných. V jihoMoravském kraji se dnes odberům podrobilo 108 lidí. Pod potvrzené zůstávají stále 3 případy. U 32 lidí se na výsledky čeká a zbytek byl negativní. K odběrům dodávám, že v celém kraji fungují dvě, dva odběrové týmy, které jezdí přímo k pacientům domů. Ve spolupráci s hygieniky a záchranou službou to zajišťuje fakultní nemocnice Brno a Zlínská nemocnice. A je to opatření, které bylo zavedeno především kvůli tomu, aby pacienti nechodili sami do nemocnic, kde by mohli v čekánách nakazit ostatní lidi. V karanténě v současnosti v Brně 12 lidí, včetně tří nemocných. Ten zbytek byl s nemocnými pouze v kontaktu. Mimořádná opatření zavádí také dopravní podnik města Brna, bude se zvyšovat dezinfekce všech vozů a revizoři budou mít kromě kontrol jízdenek bez fyzického kontaktu také jakousi roli informátorů. Podobná opatření zavádí i české dráhy, ty provádí preventivní ionizaci vozů, která tedy zabrání šíření virů a zároveň poskytují informace osobám, které se vracejí ze zahraničí. Nyní se podíváme ještě na situaci ve světě. Světová zdravotnická organizace včera ve večerních hodinách už vyhlásila kvůli koronaviru stav pandemie. Koronavirem se ve 114 zemích nakazilo více než 120 tisíc lidí a přes 4 tisíce lidí na následky nemoci zemřeli. Americký prezident Donald Trump kvůli koronaviru v noci na dnešek ohlásil 30 denní zákaz veškerých cest do Spojených států z Evropy s výjimkou Velké Británie. Omezení má zpomalit šíření nemoci a bude platit od páteční půlnoci. V důsledku tohoto zákazu prudce oslabují některé akcie a nejvíce tedy potom akcie aerolinek. Jak můžete vidět na obrazovce, tak například propad u aerolinek American Airlines nebo potom United Airlines je skutečně vysoký oproti lednu letošního roku a vlastně je skutečně velký zákaz cestování z Evropy do Spojených států, prohloubil obavy všech investorů z negativních dopadů koronavirové pandemie na celou ekonomiku. Podíváme se ještě na situaci v Číně, odkud se virus začal šířit. Tak počet nakažených se stále snižuje. Na dnešek už bylo hlášeno pouze 31 nových případů. Celkem v Číně se nakazilo od počátku té koronavirové epidemie, nebo dnes už můžeme říct pandemie, 80 955 lidí zemřelo na následky. 3162 lidí, ale je nutno podotknout, že se vylečilo už, už přes 61 000 pacientů, což je něco okolo 75 No a ještě se podíváme do zmíněné Itálie, kde je situace z celé Evropy nejvážnější. Tam je k dnešnímu dní potvrzeno už přes 12 000 případů a z toho se už 1000 lidí vylečilo. Dodám ještě krátkou informaci o Slovensku. Nákaza se tam potvrdila nově u šesti lidí a v současnosti je tam tedy 16 nemocných. No a od zítřka se navíc uzavírají hranice pro všechny cizince. Nebude to tedy platit pro Slováky, kteří se budou vracet například z České republiky a nebude to platit plošně pro žádné lidi, kteří mají na Slovensku trvalý pobyt. To je ode mě vše a já vám přeji hezký zbytek dne. Na závěr krátké zhrnutí. Všechny informace o opatření se budou vyvíjet na základě aktuální informace. To, co platí dnes, nemusí platit zítra. Proto doporučujeme studentům Masarykovy univerzity, aby, aby sledovali zejména stránky muni.cz Koronavirus. O těch nejzásadnějších změnách vás samozřejmě budeme informovat formou mimořádného vysílání. Nasledanou.